to die. Čo se dělá, jsem u dalšího videa, takže tady máme další díl z našeho známého modpacku. Our Galaxy. Ano. tak mám na sebe loď. Já, lodička. Loď. Ne, ale pozor, když náš tak to není vidět. Loď. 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 To je jedno. Ježišmarja. A my jsme bohužel už tenhle díl chtěli natáčet a my jsme ho natáčeli, ano, natáčeli, jenže Simonovi to bohužel spadlo, nebo spadlo spíš, protože jsem mu vybil notebook, že ano. Ano, vybil jsem notebook, takže se to neodložilo, takže to čím ještě raz. Všetko je to moje chyba! Ano! A by the way, my jsme byli tamhle v tom hradě nahoře a vytěžili jsme pár surovin, jenom malinko, jenom takový ty kravinky nahoře, co jsou. A Iron Block a dva Iron Blocky. A tam v tom hradě nahoře jsme získali 9 dia a nějaký ten Iron, že jo? A už mám i Ironový krumpač a podobně. Mhm. Jaj. Máš Ironový krumpač? Vydobaj, mě hned. Už když máš. A vědomí, mi to vědomí. Ještě hned udělám, počkej. A já jsem si tady kouknul na to. Koukám se tady na ty stavky, ale tady mám Lightning stav. A ta se dá udělat si dvou Ironu a jednoho diamantu a z dvou sticků, tak já si asi udělám. Dobre, tady ty se zatím věnuj tomuto a já jenom získat jednu věc, a když získám, tak to bude super. To jsou teda zvědět, co to asi bude. No jo. Mám Lightning stav! Oh. Z čeho se vyrobal Lightning stav? A z dvou jednoho diamantu a dvou Ironu. A já si všechny tyhle ty věci dám asi do té česty. No, takhle všechno, a ještě ten chleba si vezmu. Takhle, jo, sekerku si vezmu. A jo, ještě my, by the way, my se dneska budeme věnovat tomu, že asi nakopeme nějaký ty věci. Naše nudný je prostě kopání. Ano, kopání, budeme se kopat do řitě. Ano, abrikot. Třeba. Vykopeme hovno. Aha, dobře. Simone, pojď se, ať tohle tebe můžu otestovat. Počkej, nemůžeš to na mě teraz otestovat, já hledám jednu věc. Ach jo. Otestuj to na skvidoch. Ne, já chci na tobě, protože to je úplně luxusní. Ne, otestuj to. Zabiješ ma. No právě, to o tom jde. Aha. Super. Tak. Jo. A já si vezmu tady lodičku a jdu taky něco těžit. Nebo, počkej, tak já jdu najít nějakou kejvku. Ok. Super, to je sugar cane. Ten zobram. Tam je nějaká kejvka, tak už tam lezu. Já jsem teraz připuští Vendely a já vím, že tuto pravidě jsem, tak já vidím na mapě jednu věc, kde je dosa čestky. No. To vím, že to na česky, alebo jsem to zkoušel. Vlastně na zkoušovnom světě. Berto. Ne, a musíš se mnou, protože nemám pickaxe. Berto. Ne, Berto. Já nemám pickaxe prostě. Nemám to čím vykopat. Proč nemáš pickaxe? Potřebuješ na to prostě pickaxe. Musel to vypotnout? Ano, pojď, porci se. To se to, což myslím. Tak. Jsem tady, říkám. To. Máš na zádech list? Say what? Proč máš na zádech list, to teda fakt nechápu, ale to, no, jako nevadí. Ano, by to malo být tato hora. Tam vnitř by malo být načo být. Au. Oh, vnitř této hory by něco malo být. Kde? Tuto, kde stojíš. Jo, by the way, počkej. Jo, by the way, čekám. To je hustý! Oh, hej, pyramida. Pojďme radši tam. To je hustá! Já mám většina pol HPčka, nedom. No fajn, jdeme pyramidu. Au. Tam. A... Oh, tady je vidr... Ne. Jo, to je mage, počkej, pojď sem! Zabu ho. Dáme si boj! Pojď sem! Ty po něm máš diamanty. No, to je taková jakože stavka, která prostě... Lightning stav se jmenuje. On má heal stav? Ne, cože? On má fire stav. I will... Ber to všechno, aaaaaa! Utíkej! Ne, proč, jdeme do ty pyramidy, pojď. Já mám tu lightning stav. Oh. Počkej, já jdu z něho zezadu. Ne... Damage indikator. JO! Oho! Krát, ježiš, já furt hořím. Já nevím, jestli jsem z něho něco získal nebo ne. Ne. Nemáš někde vodu?
Vendali, to není voda, ty jsi skeleton. Aha. Rychle. Přeměňce. Dobrý, ou. Oh. No. Oh, dej mi nějaký ty věci, já nic nemám. To ti toto, já si beru pickaxe. Ne, ten je můj. Si ho zaber. No. Tak ještě, ty jsi, a vlastně hned jsme zobrali, tam hore jsme zobrali taxi dolů. Kam jsi zmizel? To jsem. Aha, jsi mi buknul. Aha. Jdeme do ty pyramidy. Jo. No to je obyčejná pyramida, která je vlastně v Minecraftě, takže nejzajímavé. Tak Vendel, chod tam dole zatím a já se posnažím, nevím, či to bylo hento. Tam, tadam, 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 tadam. Potom ještě tam bylo dole. Bum, jasné. Bum, bum, bude. Bum, čo? Ne, dělám si srandu. Já jsem se zlakul. Takže mám tady nějaký zlato. Zlato, zlato, máme zlato. Čo potřebuješ? Bouny. Bouny. V poslední. Dva diamanty a sedlo. A iron a 4 zlata. Super. Skvělý. Jsem tebe portnu, protože tady mám hroznou tmu. Oh. Bych ti zbyl like. Oh. Fajn. Co tady? Na ty pouště vím, že tu je strašně má dungeonové. Já chcem... Oh, co se tam před náma? Čo? Xko, to bude nějaký dungeon nebo něco takového. Pojď tam má dopředu, furt dopředu, choď. To bude, to není žádná ruina, to bude nějaký dungeon nebo něco takového. Já než nevidím. Pojď za mnou furt. No prostě, rovně furt. Tady koukej, koukej se, hele. No. Počujem policie toho, čo to je. No, no, tady ne? Někdo mi tady houká. Oh. Někdo mi tu houká. Vej, tam vidíme, pojď. Tam je tam. Oh. To nepřidávají ve ruiny, aspoň to, nevím, možná přidávají ve ruiny. Taky trošku menší lagy tady mám, nevím proč, asi se tady vytváří svět, to je, a tím to je, co? Aha, určitě to. Určitě, jo. No, než to není. Cože? Ale vždy to zajímalo. Vypadá to jako docela pěkně, jako taková věž vyhlídková. No. Ale vedle nás je tamhle spawner. Je tam, jo, našel jsem to, co jsem hledal. A co? Nevím, co jsem hledal, neboj se, neboj se. Ovoce. Ale proč to tady hoří? Hledal jsem ovoce, to je super, ovoce. Pod tím něco je! To vaša? Jo. Tak jdeme tam. Vendal je hlavička. Pozor, pozor, pozor. Lava tam je, ale nevím proč. A nič. Nevím, proč ten pes... Saj, no, jsem má pejska. Ne, to není můj pes. To je teraz jiný, zvonku. A, sorry. Pohá pečka. Sorry, říkám. Nespravě. Nemáš náhodou tu? Lopatu? Lightning stav dám sem. Tak. Vindali, začíná noc. Držubu. Tak, fajn, takže půjdeme kam. Vindali, my máme mrku. No, já ji měl už předtím, no. Já mám tvou mrku. Mojí mrkev, o. Oh. A nejde jí třeba někde pejsek? Česká, Berto! Oh shit. Aha, počkej. Já mám lightning stav, já tam po trošku po lightnu. Aha. To si jáš srandu! Dostan tam. Ty si tam hodně spawn! Máš dead... Máš zapnutý dead pointy. Ne, ale vím, kde to je. To si děláš ze mě srandu. Ale vím, kde to je. Takže, máme tam dvě dia. Big fail. Big film. Film. Takže já si vezmu aspoň ten krumpáč, jo. Teraz koukej, teraz to. Byli tam pigmeni dva, ty, já nevím, co se tam stalo. Jako takový fail, to jsme neviděli. Tohleďko si to nechám. Říkám si jenom, nevyspělali bychom se na to? Už ne. Všel do kašlem, co? Tak už jsme daleko, mám, tak tě pojďme. Rychle potom proběhneme.
No, já jakože mám takový občasný lagy. Nevadí, nevadí, já tam aspoň doběhnu Tak zatím. tam doběhni, ještě na tebe portnu a už tam vidím poušť před sebou. Ať půjď, že tu, to jsme tu hned, naštěstí. Hop, hop, hop. Naštěstí. Bylo to puši, že ještě? Ano. Ne, vedle pouště už. Skoro to Jakoby bylo. za tou pouští to bylo, si to pamatuju. A ne, to, tady to bylo. Nevím, A byl to by, jakoby za ní to nevím. bylo. Je, to lézel, taky. Tady na mě Nic. někdo něco hází. Tak To je si. mage! Mage, portni se na mě, já jsem na ty puši už. Jo, už jsme blízko. Ajaj. This is big fail. Oh my, fail. Fel, fel. Fela ze všech fel. Jop, jedem, jedem. Tamhle je ta arena, taková ta vodní arena, tamhle to je ono. Dobré, to, teraz mi je to jedno, jenom, fakt. Já vím. Dočasně mi to je teraz vám ty jedno, jako je teraz A normálně mě ty se věci. bugle ta mapa, dobrý, a. Dobré, jsme už tam. Ty tam jsi? No. A partně se na mě. A ty posám jako. A ber ty věci tam všechny. Počkej, nebo. No, počkej! Já si je vezmu. Tak já mám vysvět tu své. Tum, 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 tak je vem, to jsou ty tvoje. Mám asi. Česka, nič. Musíme to dořešit do dalšího updateu, Sakra, je tady tam to nič. hoří. A ty to hovorí, musíme to dořešit. Musíme to dořešit, ano. Pam, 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 param, pam, pam. Mám tady ty věci všechny. Dobré, kde jsi ovce, já jsem tě ovce. Ano, možná ty jsi A mohl zůstat doma, já jsem to mohl iba zobrať. co? No, teď teda se musím vrátit zase, víš. Tak fajn, Taky tak. nemusíme se vracet. A počkej, tak já nemám. Měli bychom si tam udělat nějaký port nebo něco takového, abychom tam prostě jenom se portli, nebo já nevím. Tak se tam maximálně tak. Jo, to by bylo Keby to asi. bylo vůbec. A kde seš A teďko? já jsem ovce teraz. Ty jsi ovce? Co by mě zajímalo, jestli tě můžu ostříhat. Zní to divně, já vím. Kdyby si nastříhal. Já jsem teďko slepice, ale tak jako proč ne? Tataratarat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 
Cože? Lapíš se mu strechu, Toma. Říká, jsem tebe portnu. Pozor, jsem slepice. Oh shit. Jsem slípka. Za nami. Jsem slepice. Za nami, Vendali. Já vím, slepice. To... Oh shit. Dali tam. Je tu páčka. Je tu páčka. Tak to zkus. Já se bojím, ale. Je něco pod tím? No, nie. Pozor. Po mně jde skeleton, tady má... Vydervantku! Já jsem venku, já jsem ta slepice. Dobro, dobro. Shit. Zajímavé. Tak se portni na mě. Yes, slepice umírá, dělej! Teraz má... Dělej! Na slepice. Dobre, jsem vnútri, jsem vnútri, jsem vnútri. No, vytrž verej. Tak Evej. Pojď, tupo. Oh my god, tak já si hodím. Vendery, nepočím za tu páčku, čo to urobí, dobrá? A jo. To bylo hustě, jak se mi ta ruka zvětšovala. Absolutně nič. Skvělý. Pozor! Vendery, ty jsi mal tento, že? Pigex. No. No, tak potřebujeme ho. Já jsem byl ve vodě, takže já musím rychle vést do vody. Tam je ten Vider, debil. Vider debil. Ty vole, prečo Viderové zrovna? Ale to si někdy... To někdy budeme potřebovat. Takový Vider. Asi pak uděláme takovouhle věc. No. Rychle, vylez, dobrý. Ještě vezmu ty věci tady, co jsou dole a asi půjdeme... Pojďme do toho domu, já jsem věděl, co tam je. Nepůjdeme už pryč? Ne, jdeme do toho domu. Nebo neukončíme díl? Jdeme do toho domu ještě. Jakýho domu? Do toho lapisového. A proč? No, tam je páčka, ne, čo to možná robí. Pojď to po. Já jsem tady u tebe. Jeeeee, on po mě hází vidry, vole. Pojď to po, Vendali, pojď to po.
Už Next. jsi v domě? Ano. Co prd? Aha. No, Tak co? počkej, teraz to hore vykop. Počkej, já si musím vzít. Tadadam, tadadam. Co je tam? Aha. Nevím, Oh. ber ty lapisy, protože ty lapisy se taky budou hodit, z těch lapisů se taky tvoří nějaká ta Mě by zajímalo, stavka. proč tam je restantorčka, jakože. Neřeš. Ber ty lapisy. Berem. A teraz se budeme muset dostat domů. No, tak toto ukončíme zřejmě. Asi jo, my se nějak dostaneme domů. Doufejme. Snad. No, tak my se s vámi loučíme. Pokud se vám video páčilo, nezapomeňte like, nezapomeňte koment a hlavně nezapomeňte dát dislike, pokud se vám video nepáčilo. Ano. Ale nezapomeňte dát koment, proč se vám nepáčilo. Ano, musíte nám hlavně napsat, že... proč se vám nelíbilo. Aby jsme se zakonali. Ano. Takže jo, já se vás slyším u dalšího videa, čus!